veselé. A s tím to zůstane, že jo? I když bydle jinde, tak na poslední den na kolej je třeba nějakou holku skrást, tak jsme šli do krosu. To stropal, jsme se tam asi brali pod nás. Já budu úplně. Oh, sorry, I didn't get the final.
Kudy ty jo? Kudy teď máme jít? Já chodím do školy, jako to tady nemůžem, tady nemůžem, tak já jsem to posrala. A tak ještě na koleji, pak přes Bčko. No okolo vlastně, tak to můžem, tady okolo, no. To já jsem zvědavý, no, jestli dostanem taky. No, bo teraz tam nejdem, tam vás bíjí. No tam vůbec, to je jasný. Oni nechtěli, aby jsme šli my, ale aby šli my na děl. A vidím vtipný, že jako proč se tě píšli nás a mladějáci jsou mimo. Tak pak ať to. Kam jdou? Nevím, já se na to probudu. A co potom kdo udělal, když máte ještě zamaskovaný? Až to trháte!
odvolaný. Thank you.
kontrole a všechno. No, to ne, teďka řekli, že to máme vzít tudy, jo? Tamhle. Thank you.
Thank you.
jako takový místa po prostě jsou a zrazovým zájem. Ale tam nikdo jiný bydlet nebude. Jak její? Pozor, to není ona, to je úřad. To je úřad pro výzkum informací. Jo, to si nepleť. Majitel... Ta Beranová, to je mluvčí akorát. To je mluvčí úřadu, který s tím nemá naprosto žádný plány. Jediný plán, který s tím jsou, zabetonovat okna, zabetonovat dveře a nechat nepozorně koukul, aby rozpásali kozy. Ale je to... Naše kamarádi, jinak, když tady vidím ty transparenty, možná právě ty, které vyvěstily, se hrozně divili, když si v nějakých historických knížkách četli o tom, jak se háže kamení na Pucká po menšinových názorech, že se divili, jak mohli jejich otcové vlastně podepisovat antikartu nebo nějaký zpíve zůstavující ústa či a ono špinavo. Tak možná, že teď už to kápou líp. Wow.
kdyby vešli do něj, tak proč, baráku, kde někdo bydlí, vyhnali ti lidi. Ty lidi, co tam byli na tý chodě, co nešli na tu střechu, jsme se zeptali. Odejdete, vemte si věci a běžte. A sebrali se. Proč oni šli na tyhle ty myšli? No, proč tady ty jsou radikálnější, no? Chtěli to bránit, ten sklad. Tak čemu? Stejně ho nezrychlost, stejně ten barák bude chátrat, stejně jedno někomu spadne na hlavu. A kdo za to zaší? Bude nese zodpovědnost, až ten barák někomu spadne na hlavu. Až bude mít tak porušenou statiku. Statik určí, že je to určený k demolici, to tak ho potom... Ale... Proč myslíš, že jsme tu střechu schazovali? No jasně, že to je určený k demolici, ale ne z toho důvodu, že už by to bylo na spadnutí. Co? Ne z toho důvodu, že by to bylo na spadnutí, ten barák je technicky poměrně dobrým stavu. Tak to tam nebyl. Akorát má rozbitý okna, je pomalovaný. Tomáš to chutí, ale tě tam pustí, a ty si tam podíval. Jestli tohle to je barák, který má jistou statiku, tak to no, opravdu. To jsi tam nebyl, ty nevíš, co je vevnitř. Nevíš, jak je to všechno mokrý. Tak já kdybych nemusel tam nejít. Ta první chvíli se nám tam chtěl všem zvracet, jo, museli jsme prostě, nám nic jiného nezbývalo. Není tady. Ale neměl, to prostě jo, zápatří. Jaký mu majiteli? Není to zapsaný v katastru. Jo, je to zapsaný a někdo to koupil. Jo, dneska to koupil. Tak.
Mně se zdá, no musíte to změřit ty prostory, ne? Aha, takže vy tady jste... Protože to má majitel, proto tady jsme. Ale majitel to ne... Majitel to třeba zakonzervuje, třeba to zapadne ty vůle vchory, možná nevím, to už je jeho přeci věc. To je jeho barák, to není kájde, když jste to koupili. Ale jenom, tak si udělejte Jerisku, ty jde jinde, koupte si něco, dějte si tam, co chcete. To nejde. Protože se zase stane, co se stalo? V životě ne. A čemu to tady jedí? Tady jsou nějaký zdorecí kole, který jim to nevadí. Někomu to nikdy nevadilo. Tak proč se to měřilo? Proč to lidi prodávají? Proč to bouraj? Nebo proč to budou s tím dělat co? Je to pěná hovno, co to se děje? Je to bezbytečný prostě. Jako ostatní skloty, na píču. Ale hlavně, že makáte co? Hlavně, že vás platím. Píči. Čemu my jste tady? Já se tady bavil a mám tady kulturní ložku do hajzlu. Co? Teď mi ničíte moji kulturu, kterou já vám za to platil, že vy mi ničíte. A vy nejste stejně placený, pardon. Já se omlouvám. Aha, já si nepracuju, frajer, co? Ty jsi asi hodně drsňa. No tak co, tak mi neurážejte. Právě po tím, že jste mě platil, no. Budu dělat to, co vyžaduje zákon, a to, že budu ochranovat soukromé majitele. Proto je platit, že jste na ně, jste prostě rádi. Co máme tam?